den, já jsem jmenuji Martin Slavík a vítám vás v Černovicích. Dnes tu pro vás mám na prodej byt o dispozici 3+1 s balkónem a podílem na společné zahradě. Byt prošel částečnou rekonstrukcí. Zvu vás na prohlídku. V této videoprohlídce jsem si pro vás připravil také virtuální 3D prohlídku, díky které si můžete celý byt projít sami z pohodlí vašeho domova. Takže pokud se vám líbí, tak mi určitě zavolejte a domluvíme se na prohlídce. Budu se těšit.